Je všeobecně známo, že hra, která dostává pravidelné updaty, je pro hráče méně lukrativnější cíl a pro aktivní piráty ještě větší zábava. To nedávno dokázala například hra Míra krádeží, kdy díky velmi četným updateům na hru značně klesla City Skylines, nebo to také dokazuje jakékoliv MMO updaty milují lidé. A pokud jste si mysleli, že jste s MMO skončili, tak jste MMO. Hra se bude těšit podpoře od vývojářů ještě hodiny a hodiny z iluze a hodiny zrášit její ikonku. Budete se možná divit, hodiny. Druhá epizoda na hru City Skylines po menším zpoždění konečně dorazila. Nyní se opět můžeme vrhnout do hodiny intenzivního ikonku na příběhu. Vy sami ovlivníte svými hodiny a iluze výběru jako u Telltale. Hodiny příběhu. Mnohými je tato hra považována za ikonku a zkrátka za naprosto perfektní hodiny. Hráli jste už Life is Strange? Hodiny. Hero? Anyone is. Méně lukrativnější cíl. Vždy je velmi zábavné sledovat i hodiny od vývojářů nějakého většího titulu ohledně jejich ikonku. Za ty hodiny fresh videí jsme zde jich měli opravdu hodně, avšak tento opravdu stojí za ikonku. Tak například hráči zachránili celkem 5 dalších přeživších, což je dostatek na obydlení celého Irska. Celkem hráči vyšplhali téměř 12 kilometrů a taková výška by prý stačila na 7 milionů let volného pádu. Samozřejmě nesmíme zapomenout na ikonku zabitých zombíků, kde číslo padlo na 3 a nějaké drobné. Hodiny parkour jsou zkrátka sakra efektivní v ničení zombie apokalypsy. A to vše za 5 dní od vydání, dnes již trochu více, a při zapojení hráčů z celého světa. No není ta zombie apokalypsa intenzivního. Fanoušci super hardcore titulu, jako je například intenzivního série Souls, slavili při vydání překrásného kousku parkour Bloodborne. Hra temnější, parkour děsivější a temnější. My hodiny musíme utřít ikonku. Dosud přeci napočít 3 200 000